Takže o co jde? Volka modulár, ovládaná přes MIDI z UCčka nebo z jakýhokoliv kontroleru, ale aby šlo MIDI in, tak se musí udělat takový bustle, což je v podstatě podle tohohle schématu. Musí se tam, nestačí to propojit kabelem nebo prodrátovat, musí se tam dát tohle. Tohle, což je oktočlen 6N139, já tam mám 138, protože tam má kratší náběh a pád. Tady týpek jakože udělal takovýhle pěknou destičku, akorát jsem nepřišel na to, kde ji koupit, takže já jsem si prostě nakoupil v GMku prostě obtočlen, diodu, rezistory a tak dále. A zkusmo jsem si to zastrkal tady do toho, abych vůbec přišel na to, jak to má správně být. Teď to zkusím napájet a našolíchat dovnitř nějak. Co ještě tohle? No, to schéma ještě jednou prostě. Je to trochu kravsky, protože tady není značený, co je napětí a co jsou data tady z toho konektoru. Ale v podstatě napětí jde přes rezistor a data jdou tady. Ta dioda tam je černou sem. A ten švábí, ten obtočlen, moment, než to zabere. Ten obtočlen tam, jak má tu žlutou tečku, tak tam je nožička číslo 1. Ta žlutá tam nebyla, je tam takový prostě výlisek kulatý, takže to je vidět. No, takže jsem zrovna zrušil záruku na volku modulár, ale funguje to ještě, abych to teda objasnil. Pustíme. Jako mám to jakoby vzhůru nohama, ale prostě tady podle tohoto zase víc čísla, jo? Ratio 40, 41, můj 42, 43, 44, 40, 46, 47, 48, 49. Kanál se dá na té volce, MIDI kanál se dá na té volce měnit tak jako na všech ostatních. Při spuštění zmáčknete memory a zapnete to, pak se ho zvolíte, dáte record. Takže já tam mám momentálně 6. Prostě tady mám poměr, tady mám fold. Tady mám fold, tady mám mod. Tady mám attack. No. Vidíte. Tady mám attack. Tady release. Tady shape. A tady shape. Prostě to kouši do píči. Tady shape. Tady time, tady cutoff 1, tady cutoff 2, ten akorát zrovna nereaguje, nevím. A tady amount od reverbu. To asi stačí. Teď to jdu teda páje, doufám, že se mi to tam povede nějak nacpat a udělat vtipně a chytře to vstup tady na ten konektor.